Určitě bych nikoho nechtěl jako do něčeho tlačit nebo říkat, co má dělat, ale myslím si, že z mýho pohledu beach volleyball dá se brát jako dobrá příprava do šestek. Když se budeme bavit o vrcholovém sportu, že to je udržitelný prostě jakoby postoj, že hrát beach, jako jsem to hrál já, beach volleyball šestky, nejde to. Ale myslím si, že beach volleyball tím, že, jak jsem říkal, ten hráč musí být všestranný, musí prostě zvládat spoustu činností, toho hráče může dobře připravit na šestky. Není tak náročný na opotřebování v tom beach, člověk tak v tom beach volleyballu, že prostě nebolí ho tolik kolena, nemá tolikrát zranění třeba výron kotníku, tím, že se nehraje možná tak tvrdě, tak odpadá problém třeba bolavýho ramene nebo nějakých prostě tyhle těch problémů. Bo šestky jsou pro mě, nebo byl pro mě vždycky hlavní sport toho odvětví. Uživit se v beach volleyballu je hodně těžký. Jo, i když jste na top úrovni, když to v šestkovém volejbalu, tam ty možnosti jsou daleko jiný a prostě i proto si myslím, že ten sport hraje víc lidí. Je to takový odvážný jako rekreační sport, se to dá pojmout, ale je to prostě olympijský sport a je to krásný sport a hraju rád a jako pro mě ty rozdíly nejsou, tím, že to hrou od malička, nejsou tak velký. Spoustu lidem dělá problém přechody, já jsem s tím až takový problém nikdy neměl.